V profesním životě se věnuji prodeji snů. Snů? Ano, to znamená, že prodávám státní hry a sázky, loterie. Mám takové 3 příhodné okamžiky. Ten první okamžik byl, když mi byly 4 měsíce, zde na prostranství před knihovnou v říjnu roku 60, kdy mě náš otec vzal do náručí. Pamatuješ si to? Tleskáme té písničce. Té písničce, samozřejmě. Nikdy si nesmíme myslet, že požadavky křesťanského života, práce, rodiny či různých okolností nás přesahují. Někdy nás přesahují z lidského hlediska, ale s Pánem máme vždycky sílu. Možná občas ne pro viditelný lidský úspěch, ale vždycky pro úspěch nadpřirozený, což je síla, kterou nám Bůh dává k růstu, abychom byli ve svém nitru spokojení a šťastní. La fuerza que Dios nos da para crecer, para estar en el fondo contentos y felices. A já jsem tenkrát ve své nerozvážnosti přeskočil zábranu a postavil se přímo před Dona Álvara a řekl jsem mu, že se za něj každý den modlí. A třetí takový okamžik byl na klinice. Má žena tam porodila jedno z našich 5 dětí a Don Javier měl tu pozornost, že nás přišel na pokoj pozdravit a teď mám takový citový deficit, otče. Když zkoumám historii Opus Dei a dívám se především na ty první a vidím, že to byli inteligentní lidé plní ctností, ale také si myslím, že alespoň z hlediska historie jsou věci, které nelze vysvětlit nebo které lidsky vzato nemají vysvětlení. A chtěla jsem se vás zeptat, když uvažujete o historii díla, když vidíte ty první, když sníte o tom, všechno je teprve před námi a vidíte nás, co bychom měli rozvíjet my, abychom dokázali uskutečňovat Opus Dei tak, jako to dělali ti první, jako to dělal náš otec? Tím, že budete brát dílo velmi vážně. Nesmíme si myslet jednoduše já jsem v díle, ale musíme říkat já jsem dílo. Protože dílo je sice jistě něco zásadního. Samozřejmě je to duch, zvyky, určitý druh apoštolské práce, služby církvi. To všechno je pravda, ale to je převtělené v lidech, neboli dílo jsme my lidé. Počítáme s tím, že otec a kustodes budou prvními dobrovolníky Lagundu svými modlitbami. Iker je jedno z dětí z rodin, o které se v Lagundu staráme, kterému už je dost a tak je z něj teď takový malý dobrovolník, protože mu ještě není 16 let. Je jedním z těch, o nichž papež mluvil na Kanárských ostrovech, že když člověk v životě opravdu trpěl, je pak schopnější dávat. A my všichni, kdo jsme netrpěli, se od nich učíme. Děkuji, otče. Děkuji, otče, že nám prakticky ve všech sděleních a dopisech předáváte tu lásku, tak lidskou a zároveň nadpřirozenou papeži. Jak předávat, že angažovaný křesťanský život není těžkým požadavkem, ale že je to ve skutečnosti pozvání k plnému životu? Ale to nejopravdovější, nejhlubší přátelství je formou lásky, přátelskou láskou, která je opravdovou touhou po dobru druhého člověka. A když je to vzájemné, právě tehdy vzniká přátelství a pak přirozeně vyvstává apoštolát. Mít rád lidi. Mít rád lidi. Apoštolát znamená mít rád lidi.